Vzpomínka na léto. Vzpomínka na léto, tak byl nazván první klubový večer poezie, hudby a zpěvu v Městském muzeu v Mimoni. Václav Fikrle předkládá poezii civilně a osobitým způsobem. Člověk má tak pocit, že verše jsou součástí běžného života, že tam prostě patří. Celý prožitek umocňuje citlivý doprovod kytary, kterou mistrně ovládá Jan Paulík. Kytarovou hru si diváci měli možnost vychutnat i sólově. To vše bylo proloženo písničkami piveckého sboru Zpěvandule. První klubový večer v Městském muzeu se vydařil skvěle a my věříme, že nebude osamělou vlaštovkou. Vzpomínka na léto. První klubový večer, který byl uspořádán v Městském muzeu v Mimoni a který uvítal naše hosty z města Kladno. Václav Fikrle, který vládne hlasem, recitoval krásné verše našich i světových básníků za doprovodu kytary Jana Paulíka. Václave, vzpomínka na léto. Jaká je tvá nejsilnější vzpomínka na to letošní léto? Na letošní? No, v mém případě to léto nebylo až tak moc příjemné, ale přece jenom něco tam bylo. Spíš ty moje vycházky do lesa, já jsem vlastně v podstatě nic více neměl. Ale byli jsme s Honzou, což je teda kytarista můj, byli jsme v létě v jižních Čechách, což teďka v posledních letech činíme každým rokem. Vlastně jsme tam byli už po čtvrté. A to je opravdu záležitost, na kterou se těšíme, protože projíždíme jižní Čechy, kraj rybníků, a kocháme se prostě krajinou, kterou u nás doma nemáme. A zároveň ovšem přitom vystupujeme, takže dejme tomu, že 2 nebo 3 koncerty, vystoupení se tam vždycky jako dějou. Poezie je tvá velká láska. Kdy jsi začal číst první verše? No, já jsem začal číst samozřejmě ve škole. Ale na rozdíl od spolužáků, který to dělal jenom z povinnosti, tak já jsem v tom už něco nacházel, mě už to nějakým způsobem oslovoval a dokonce už jsem tehdy recitoval. To samozřejmě museli všichni, ovšem jak víceméně z přinucení. Ale já jsem to dělal docela rád a těšil jsem se vždycky, že pan řidicí, já jsem měl ještě pana řidicího, vyvolá mě a já budu recitovat. Čili tam to někdy začalo. Musí to být v člověku, no, to je samozřejmě záležitost individuální. Vy se s Janem Paulíkem věnujete takové bohulibé činnosti, vlastně jezdíte po vlastech českých, recitujete na gymnáziích a na různých klubových večerech. Je to vlastně činnost, která činí potěšení nejen vám, ale tím i také ostatním lidem. Jak je poezie přijímána? No, ku podivu, když děláme takzvané výchovné koncerty na gymnáziích, tak jsme zprvu k tomu přistupovali s obavou, protože jsme si říkali, no mládež dneska má úplně jiné zájmy, ale ku podivu teda, což mě překvapilo, jsme byli přijímáni velice kladně. Někdy se i stalo, že někdo přišel za námi, dokonce při tom prvním přišla studentka se svými básničkami, a já jsem potom dokonce se do jednu naučil a pozval jsem ji do kavárny Ateliér a tam jsem ji zarecitoval. Jí jsem představil jako mladou nadějnou básnířku. A bylo to velice příjemné. A tak se nám to stalo několikrát po těch gymnáziích a skutečně mladí lidi, když se to nepodává školometskou formou, ale tak normálně lidsky vyprávěnou poezií, tak si myslím, že to může přijmout kdekdo. Nejenom mladý člověk, což se ovšem také stává. Vy jste pro ten dnešní večer vybrali poezii našich i světových básníků. Můžeš být konkrétní, které to byly verše, kteří to byli básníci? Tak byl to náš nejobsáhlejší básník Václav Hrabě, který jehož básně tvoří páteř našeho repertoáru. A od Václava Hrabě to byla báseň Až bude svítat, báseň Skoro na rozloučenou, a pak tam byl Josef Kajnár, od toho byla 12 kytar a Jan miluje Lenku. Byl tam Jacques Prévert, báseň Snídaně a Jak dělat podobiznu ptáka. Byl tam Josef Šimon a byl tam čínský básník Lipo.
Jane, já bych ráda nahlédla do vaší muzikantské kuchyně. Vy jste tady hrál také solové věci. Podle čeho je vybíráte a jak je to s nácvikem? Máte proto vyhrazený nějaký speciální čas? Třeba cvičíte rád večer nebo brzo ráno? Mě jednou kdysi dávno několikrát posledně můj kamarád, je to kamarád, říkal na koncertech jeho kamarádce, podívej se, ten kluk, ten to má vydřený, tu kytaru. A já říkám, no máš pravdu, je to všechno opravdu vydřený, protože kytara stejně jako ostatní nástroje, buď má jedno ohromný talent, ten já nemám, a pak se to musí vydřít. Čili pokud se to vydří, a to se takové hodinu a půl, dvě hodiny, tři hodiny denně, podle toho, jak to stihnu. A to dělám samozřejmě večer, protože jinak chodím do normální, civilní, obvyklé práce. No a k tomu repertoáru, já jsem se před 4-5 lety doslova v uvozovkách zamiloval do australského kytaristy Tommyho Emanuela, což je absolutní světová špička. No a doufám, že jeho manažer po tomto rozhovoru, který určitě si prohlédne, mě neudá kvůli autorským právům. Z velké části používám do Vaškových skladeb i soulových skladby Tommyho Emanuela, které se dají, jsou na ně noty, ale pak se to dá odezírat z jeho koncertních provedení. Jak s Václavem souzníte? Jaké je to, když nacvičujete společně? Kdo je dominantní? Já si myslím, že tam takhle to u nás není. Václav je více volnomyšlenkářský a bohémský a je velmi uvolněný a myslím si o něm upřímně, aniž mu chci lichotit, to my si neděláme lichocení, že Václav má talent. On to má od přírody, on prostě, jak psal o něm Alfred Strejček i Mirko Kovářík, on není dramatický recitátor, on tu poezii opravdu, to už říkal, lidsky vypráví. Mně se líbí tento styl lidského vyprávění poezie. Čili náš nácvik funguje tak, že Václav přinese nějakou básničku, do ní se pak hledá skladba, kterou já se učím a samozřejmě musí ta skladba do toho pasovat svojí emotivností a vůbec celkově. No a já tomu dávám ten řád, protože já jsem na to, že jsem hudebník, tak jsem milovník řádu a Václav, protože je volnomyšlenkář, tak to někdo musí přesně definovat. To jsem já. Prostě dokonalá dvojice. Vy jste vydali také své první CD, můžete nám ho trochu představit? Je to CD, které se jmenuje Jak rozespívat podobiznu ptáka. Je tam 15 básní, z čehož ještě je tam host, naše kamarádka Iveta Pavuková, která naspívala slavnou píseň od Marie Rotrové Klíč pro štěstí, kde recituje, že jo, slavný Jiří Bartoška do toho recituje. No a toho se chopil právě Václav s Ivetou. Jinak je tam 15 básniček, takové, jaké vyprávěl Václav ve svém prvním vstupu. Václav Hrabě, který je opravdu osou našeho repertoáru. To CD jsme pokřtili nyní v září 2011. No a samozřejmě máme radost, že zejména Václavovi se ho daří dobře prodávat. Vy jste naše diváky v Městském muzeu překvapili takovým milým malým dárečkem. Co to bylo? Malý dáreček. U nás v Lidicích, obec Lidice, vedle Buštěhradu, kde já bydlím, žije pan Antonín Nešpor, který je velkým patriotem Lidic a jeho maminka, tuším, byla lidickou ženou. Čili on velmi prožívá lidickou tragédii, tu pietu uctívá a mimo to má velký koníček, že vyrábí takzvané přátelské nálepky, krabičky od cirek. Čili on navštěvuje kulturní akce, kde je zván, nebo které si vytipuje, udělá na to etikety, tyto etikety přilepí na ty krabičky na čelní i zadní stranu a potom to předává lidem na těchto kulturních akcích. Asi už on to počítá v sériích, v dnešní době má asi 1200 sérií, či 1200 co akce, to patrně jedna série. Poslední otázka. První klubový večer jste tady s námi úžasně prožili. Dostanete-li nabídku, přijmete ji znovu?
Tak já myslím, že kdybych neodpověděl, tak je to samé, jako kdybych odpověděl, protože jak já mohu odpovědět, ale důležité je, jak já chci odpovědět, samozřejmě, Ježíšmarja, nám to bylo velkou radostí, ctí a potěšením a ještě nevím, jaké by jsem podstatná a přidaná já tomu dal, čili pokud nás soubor z Pivandule z Mimoně pozve na svou nebo i jinou akci, tak sem do muzea, ale i jinam rádi přijedeme, bude nám radostí.